tady. Zdálo se mi, někdo troubil. Jo, někdo troubil. Se půjdu podívat. Ježišmarja, má to schůzi dneska. No, nechci. Pane, máte schůzku. Jo, já už jdu. Jo. Tak zavřu dveře a jdem. No. Máte nějaké zavazadla, pane? Nemám dneska. Že... Ah, Prosím, můžete? Děkuju. Tak, Ne, pardon, počkejte. nic se neděje, tak děkuju. Tak, dobře. Tak, jo. Na jak dlouho to bude dneska? Hodina, 2. Já, co bude zase něco? Jedete k panu majitelovi Apple. Jo, no, jasně. OK. No. Jak se dneska máš, Robine? Dobře, co vy, pane? Ale jde to, jen blbě jsem zase vyspanej. No jo, to je blbé. Ale zatím žiju. Ježišmarja, ta schůze byla hrozná, fakt. I když mi to vydělalo spoustu peněz, ale tak jako nebaví mě tady to. Co se stalo, pane? No ale tak znáš to, jsme tam řešili nějaký zase o tom iPhone 18, takový blbosti a no nabízeli mi za to celkem dobrý peníze, ale chápeš, Robine, prostě není to můj úplně šálek kávy, jak se říká. No tak, no. Ale vy máte Android, teda iPhone, ne? Jo, já mám, no, iPhone, ale chápeš, jako mě iPhone nebo Android jako moc nevadí, ale chápeš, prostě nebaví mě ty schůze. OK. Tak, díky. Chcete ještě něco, abych udělal pro vás? Asi dneska, Robine, ne, jenom skočím rychle nahoru a dám ti nějaký peníze. Dobře. OK, tak. Tak já rychle skočím nahoru. No a potom by měl přijet kámoš, takže jo, peněženku mám tady. Tak, ji vezmu. A mu tady dám. A mám tady vezmu 1000. Tak. Tak jo. Tak půjdem dolů. Tak jo. Tak prosím, Robine, tady máš. Děkuji. Jo, nemáš zač. Uvidíme se zítra, nebo? Asi ano. Dobře, tak jo, měj se. Naschledanou. No, pane? Ano? Mohl bych si vzít Rolls Royce? Jo, určitě. Děkuji. Jo. Tak. Já si půjdu na chvilku lehnout. Kolik je, ty vole? Nazdar, čiči, čauko. Tak. Venku pěkně, bez tak zase zima, takže úplně Jana novinka. Tak. Je zima. No. Jo, no nic, já si na chvilku půjdu zahrát na kompa. Tak, zavřu. A půjdem tam. Tak. A jdem.